Mohl být Ježíš sveden? Četli jsme, že byl sváděn trojím způsobem. Jedna se týkala, aby naplnil své potřeby. Ono, když 40 dní nejíte a 40 nocí, tak máte trošičku hlad. Druhý útok byl a druhé pokušení bylo na to, aby byl teda jaksi tady zažije nějakou zvláštní ochranu, že? Nějaký zázrak možná. Třetí, aby byl se mocný a slavný a veliký, větší než Lenin v Rusku. Takže myslíte si, že ten smysl toho pokušení je, že Ježíš mohl prohrát? No, Satan si asi myslel, že jo. Satan si asi myslel, že jo, no. To tak asi, to je teologicky dobrá odpověď, to chci moc pochválit. Ale myslíte si, že mohl být sveden Ježíš? Ne, já si myslím, že ne, ale že tam budou přesně ukázány ty hříchy těch lidí. A on právě musel si projít tím pokušením, to ďábla, aby je mohl vzít potom a sebrat. No, tak jsi to teďka řekla, já už jdu. Ale je to tak, jakože nebudu opakovat jinými slovy. Opravdu Ježíš nemohl být sveden, protože byl boží podstaty. Bez hříchu, bez viny. Ale právě to jsme si měli uvědomit na tom pokušení. V jeho nejtěžších situacích, potom byla ještě těžší na kříži samozřejmě, ale tohle byla hned druhá nejtěžší. Můžeme říct první na tomto světě. To byla nejtěžší situace a právě v těch nejtěžších situacích se tříbí charaktery, se říká, že? V nouzi poznáš přítele. A my, jaký byl Ježíš a kdo byl Ježíš, nejvíce poznáme právě na kříži a právě jeho pokušení. A protože byl čistý, nevinný, bez hříchu, byl dokonalý člověk, také Bůh chtěl, tak musel obstat samozřejmě. A vás možná napadne otázka, no dobrá, takže když nebyl smysl toho, aby byl sveden, tak jaký byl smysl toho pokušení? Kromě toho, aby nám ukázal, kdo je. No, přátelé, je to jednoduché, abychom my v našich pokušeních věděli, ke komu se máme utíkat. Protože na nás to trojí pokušení, které zažil i Adam s Evou, to jsme dneska četli od Vládíka, první člověk, který selhal, tak musel přijít druhý člověk, duchovní a z nebe, který neselhal a ke kterému se můžeme v našich pokušeních, v těch trojích oblastech utíkat, když to na nás přijde. Na vás nepřichází pokušení naplnit svoje potřeby na úkor nikoho. Na vás nepřicházejí pokušení mít co největší vliv na druhé, ale nějakým nelegálním způsobem, třeba skrze manipulaci nebo výčitky, nebo nějaký nepřípustný způsob. Na vás nepřicházejí pokušení, abyste se měli nějakým způsobem co nejlépe. Teda nevím, jak vy, ale mě skoro pořád. Pořád. Takže dobrá, můžeme k Ježíši utíkat, abychom i my obstáli. Ale co to znamená prakticky? Co znamená prakticky, že mám ke Kristu utíkat, když na mě přichází pokušení? No, může to mimo jiné znamenat, to je jenom jeden z výkladů, který mně se líbí a mně funguje hlavně, že zkrátka si řeknu, že nejdůležitější v mém životě není, abych si já měl dobře. Že v nejdůležitější v mém životě není, abych já měl, co já chci. Že nejdůležitější v mém životě není, abych žil podle trendu mých vrstevníků, nebo podle toho, jak lidi kolem mě žijou a já si myslím, že se mají lépe než já. Ale že si řeknu, že nejhlubším smyslem života je hledat a nacházet opravdu tu Boží vůli pro můj život. A ono, vy ji nenajdete, pokud ji nebudete hledat. Ona z nebe nespadne. Protože Bůh chce, abychom se trošku snažili. Bůh chce, abychom se trošku spokornili. Abychom mu vyjádřili, že se něčeho vzdáváme každý den, abychom něco lepšího mohli od něho přijímat. Takže, abychom trošku vyjádřili iniciativu, abychom trošku vyjádřili pokoru, stišení, závislost. A
já věřím tomu, možná, že jsem naivka, promiňte, ale že Bůh má opravdu pro každého člověka, pro jeho vlastního člověka, opravdu připravený dobrý plán. Já opravdu věřím tomu, že nás Bůh ve všem předchází. Od narození až po smrt. Opravdu si dovoluji věřit, že když Pána Boha vezmu za slovo, prakticky, tak se budeme mít nejde. Nejsem naivka. Ale samozřejmě v nás to vře, ve mně to vře, že já mám spoustu představ, jak by to mělo být, jak by to mělo vypadat. Že? A někdy jsem do těch svých představ strašně moc zamilovaný. A tak moc zamilovaný, že to prostě nechci pustit. Ale zároveň, když jsem v komunikaci s Bohem a jsem s ním v kontaktu a budu ten vztah, tak on mě zase má moc vést, abych na to třeba přišel. To jsou jenom moje představy o té jeho péči. Že ta jeho péče o mě je opravdu výchovná. A já vám musím říct, že Bůh se o mě nikdy nestaral moc dobře, co se týká toho, aby naplňoval moje představy, jak to má dělat. Já to řeknu přímo. Bůh se o mě staral špatně, co se týkalo, jak by to měl dělat podle mých představ. Opravdu. Ale staral se o mě vždycky dobře, co se týká toho, aby mě při sobě udržel. Takže to dobře, to slovo dobře znamená něco jiného, než bych si já přál. Ale i to je projev pokory a důvěry, že to dělá s tímhle cílem. Víte, já mu nechci moc fušovat teďka do toho, co má s námi nějak v plánu konkrétně, ale myslím si, že má v plánu, abychom všichni byli v nebi. O tom jsem hluboce přesvědčen. A že má v plánu, abychom v tom nebi byli strašně moc bohatí. Samozřejmě nevím, v jaké dimenzi. Jo? V nějaké dimenzi těch duchovních hodnot samozřejmě. Ale že chce, abychom si to nebe maximálně užili. Abychom tam byli, pokud můžu trošku použít fantasy, takové představy, abychom tam byli v plné kráse, v plné vznešenosti, takoví ti rytíři, takoví ti opravdu králové a královice. A samozřejmě tento život máme také žít naplno a nemáme žít až pro něco, co bude, máme žít už tady naplno. Ale zároveň víme, že tímto životem na tomto světě jakoby nic nekončí. Že to do jisté míry je příprava na ten skutečnější život, který budeme mít prostě v té věčné slávě. Takže církev je prostředí, podle mého názoru, církev je prostředí, kde se učíme vlastně už ty věčné principy. Už se učíme ty hodnoty, které zkrátka budeme celou věčnost potřebovat. Takže myslím si, že musíme taky vědět, kde jsme, teď nevím, jak to spodnit, kde nás zkrátka může ďábel svést. Kde jste zranitelní, kde máte slabá místa. Kde si myslíte, že by vás mohl prostě pokušitel svést ke hříchu? Není to příliš osobní otázka? Kde jste, teďka to nechci nic splňovat, světitel nebo... Těžkostej. No ale jaký? Ty jsou. Kde byste mohli být v tomto svém prostě příběhu, ve kterém jste v té etapě, kde by vás prostě ďábel nachytal na špatně? Takže v emocích říká Ruženka, děkuji. Někdo další? Myšlenka. Nějaké zase konkrétní myslíte asi, že jo? Potřeby. Jsi teďka ve věku, kdy že jo, trošku potřebuješ zařídit pro rodinu něco. Mám si pomoct takhle pokušení. A buďme konkrétnější, se vás můžu poprosit. Kde jste vy teďka ve svém příběhu nejvíce zranitelný? Nebo nemusíte to říkat, protože to je osobní, že to nikdy já vlastně nebudu. Ale jako kde vás prostě nejvíce jakoby ďáblík může tak jako pokoušet? Cíl je vždycky stejný. Abyste si pomohli sami bez Krista. Abyste si pomohli možná rychleji bez Boha.
abyste se stali na Bohu nezávislí. Jo? Ten smysl toho pokušení je, abyste si poradili sami a naučili si se poradit sami bez Boha. Rozumíte? Ten smysl toho pokušení, že vám to vyjde, což je jako vaše prohra, že vám to vyjde. Když vám to nevyjde, tak jste na tom lépe. Jo? Já to řeknu ještě takhle vyhroceněji, že když vy padnete v těch 3 oblastech, tak jste na tom ještě relativně duchovně lépe, než když obstojíte ve vlastní síle. A řeknete si, takže já už vím, jak na to, no tak Pána Boha trošku potřebovat budu, ale spíš ne, tak nebo okolo, nebo, jo. Nejhorší je, když si člověk myslí, že mu Pán Bůh pomáhá, dělá to sám, že? To je nejhorší varianta. Ale cíl toho pokušení pro nás pro všechny je stejné, abychom si poradili sami. Jo? Tak a teďka se vracím k té otázce, kde vás, jakoby, jo, tak jako svědí, jak sám to. No, ale co? To je jasný, srdíčko. Já vím, že srdíčko je prostě takový. Třeba ty seš teďka babička, že? A já myslím, že ti to někdy cuká rukou, ne? Jak těm svým vnukům a dětem pomoct, ne? Jo? Myslím si, že kdo prostě jste vychovali děti a oni jsou samostatné, takové jako... Tak, a vy třeba víte, že se blíží nějaká jejich zápruta, kterou byste projeli, ale oni se do ní míří velkou rychlostí, tak myslím, že máte největší jakoby, tu potřebu do toho nějak vstoupit. Je to tak, babičky a dědečkové? Jo, protože vy jste už to zvládli nebo nezvládli, nechcete, aby ty děti si zase nabili stejně jako vy a chcete teďka do tohoto. Ale vlastně nemůžete, protože to je jejich život a oni se musí nabít, pokud si mají nabít, že? Jako jste si nabili vy. A dost často mluvím se staršími lidmi a říkají, pro mě je to ten nejtěžší dívat se na své vlastní děti. Jak prostě dělají chyby. Které já jsem dělal taky. A oni dělají úplně stejně. Úplně stejně, pokud jsou. A vy se na to musíte dívat. A nemůžete do toho moc zasáhnout. Když do toho zasáhnete, tak se stanou 2 věci. Buď všechny naštvete, a stanete se nepřítel v rodině, a nebo co je horší, oni se stanou na vás závislí. A příště si přijdou o pomoc zase, ale to je nevýchod. Takže nemůžete. Tak co je pro vás podstatné? To je pokušení. Pro mě jako pro 40-tníka, víte, co je pro 40-tníka největší pokušení? Silný auto. Co? Silný auto. To mě úplně šíva. Silný auto. Možná lepší kytara. Co? A co takhle ženy? No tak samozřejmě, to je taková obecná věc, ale to je už jako stejné, si myslím, že obecně. To, kdyby řekl, že ne, tak to ne, by nebylo příjemné. Ale řekl bych, a to s tím možná souvisí, ale i spoustu jiných věcí, dohnat, co se ještě dohnat dá. Pro 40-tníka je to o tom, mám posledních 10 let, 15 let, abych ještě něco při síle dokázal, nebo dokončil, naplnil si nějaké sny, nebo něco, co jsem doteďka neudělal. Protože za těch 10-15 let už tolik síly mít nebudu. Věděli jste to, ženy o nás? Chlapech od 40 do 55. Že s tím nejvíce bojujeme úplně stejně biologicky a psychologicky, jako vy, když jste toužili po memínku. Třeba jste hned neměli partnera. Úplně stejně, jako psychologicky i biologicky takhle chlapi fungují. Největší pokušení je, co jsem ještě nestihl. Ještě jsem nezaložil nějakou firmu prosperující. Jo, tak já prosperuju to. A nebo ještě, co jsem to? Jo, a to je největší pokušení. A teďka samozřejmě já to můžu sdílet s Kristem, že já můžu říct, Pane, já bych strašně chtěl ještě založit nějaký sbor. Bych strašně rád ještě měl nahrávací studium, nebo napsal nějakou hezkou knížku, nebo rozumíte, jo, nějak si pomoct. A nebo to můžu vzít do svých rukou a říct si, ale našrotím se, jak to udělat a udělám to.
bez Boha, jo? Tak pomodlím se, budem to Boha. A každý z vás to máte někde jinde. A musíte to o sobě vidět. Tady mě může lidský nepřítel a boží nepřítel jakoby fakt svést od závislosti na Bohu. Je to tak? Neříkám nějaké pohádky tady. Jste taky i vy ještě z masná kostí? Teď mi napadá jako čas, který si oddělit pro Boha a dost mi to svádí jakoby spíš si ho ukrajovat pro sebe. Mhm. No, protože času je málo, že? Čas je to nejcennější, co v týdnu máte. Jo. Tak jsem rád, že jsem nemluvil k andělům s křídlama, že jste na tom stejně špatně jako já, to jsem strašně rád. Bylo stejně dobře v Kristu jako já. A chtěl bych vás pozvat modlitbám, abychom se modlili za to, kde máme tu tendenci opravdu jako vzít to do svých rukou a dělat to bez Krista. A třeba i mluvit v děkovné modlitbě Bohu za to, že máme opravdu v Kristu tu naději a tu cestu jít s ním, zvládnout to. Je to vlastně jednoduché kázání, jednoduchá modlitební, abychom nějakým způsobem mohli tím lidstvím projít, pokud možno bez úhony. A když padneme, tak viděli, ke komu se vrátit. Jak vstát a ke komu se vrátit. Na křesťanství je krásné, že my v určitém slova smyslu můžeme jakoby i selhat a padnout. Ale víme, ke komu se vrátit. To je úplně stejné. To je báječné. Já daleko radši kážu před lidma, kteří jsou hříšníci, než před lidma, kteří jsou takový jako dokonalí. Tam se cítím fakt nesmím. Takže je fajn, že máme Krista, který nám rozumí. A mimochodem, to je poslední myšlenka, to, že on obstal v tom pokušení, tak to znamená, že nám rozumí. Že tím prošel a že nám rozumí. Že s ním můžeme sdílet veškeré své emoce, myšlenky, postoje. Že můžeme ke Kristu volat opravdu jako ke svému příteli. Že to není nějaký pozlacený Bůh, za kterým můžete přijít jednou za rok s nějakou vznešenou modlitbou. Že to je přítel, že to je člověk. Že je dokonalý člověk, který nám rozumí. A také Bůh, že samozřejmě, že je náš prostředník, že je náš kněz. Tak vás chci k němu pozvat, protože s ním to naše nové lidství je opravdu stojí za to. Nemůžu vám slíbit, že se budete mít dobře podle vašich představ. Ale můžu vám slíbit na základě i toho dnešního textu a vlastně že se budete mít dobře v tom smyslu, že vám Kristus dá boží pokoj a radost. A není na to, věřte. To je k nezaplacení, že máte boží pokoj a boží radost. Můžete být úplně bez všeho a bez všech, až máte boží pokoj a boží radost. Tak není na to. Tak si to prosím chraňme. Amen.